Vážení posluchači podcastu Planeta Brno, tentokrát u mikrofonu vítáme Hanu Holišovou, zpěvačku a herečku známou z městského divadla, z seriálů, filmů, ze soutěže Tvoje tvář má známý hlas a především ze spousty skvělých muzikálů. Dobrý den, jak se máte? Dobrý den, děkuju, dobře se mám. Někde jsem se dočetl na jaře, že ačkoliv vám samozřejmě chyběli diváci, tak to byla příležitost, ta pauza k určitému zpomalení, sklidnění. Jak jste na tom teď? Jste zpátky v tom hektičtějším tempu, nebo se vám daří držet tu pomalejší linii? No takhle, já jako jsem si vždycky přála najít nějaký jako ideální balanc a vlastně jsem jenom postupně lety zjišťovala, že ho vlastně teda pořád jako nemám a že je to naopak, že jsem pracovala strašně moc let, hodně intenzivně, ale dělala jsem to opravdu proto, že mě to strašně bavilo, naplňovalo, byly nabídky, tak jsem je s radostí přijímala, ne, že bych je přijímala jako všechny, samozřejmě, že jsem si je nějak jako třídila, no ale prostě jsem pracovala hodně intenzivně a vlastně ještě před tou covidovou pauzou už jako na mě přišel pocit ten, že potřebuju výrazněji zpomalit a tak jsem se rozhodla to udělat a tím, že jsem ale v takových velkých jako kolosech zaangažovaná pracovně, jako je televizní seriál, který má prostě denní vysílání a i divadlo, které je hodně, jako, kde jsme hodně vytížení, kde máme hodně jako představení, hodně práce, tak to prostě nebylo ze dne na den to zpomalení. No. A ve chvíli, kdy se mi to teda pomalu jako dařilo zpomalit, tak do toho ještě přišel teda ten covid a to zpomalení bylo daleko větší, než jsem teda úplně jako toužila. A hlavně jsem byla překvapená, jak na to reagovalo moje tělo, moje psychika, že mi to neudělalo úplně dobře, jsem vnímala, že asi ta změna byla prostě prudká a to tělo, nebo ta hlava prostě se bránila, protože byla na něco jiného zvyklá a najednou to bylo všecko prudce, jako příliš prudce jinak. Takže byly jako hrozně různé fáze, samozřejmě chvilku jsem si užívala jako nějakého úplného klidu, že najednou člověk si přečetl knížku, viděl nějaký film, věci, na které já jsem vůbec neměla čas dlouhodobě, tak chvilinku takhle. No a pak byly různý takový pocity, že je to jako co teda dál, jak dlouho to bude trvat, to měli asi všichni tady ty pocity. A já jsem ale měla zároveň v tom všem štěstí, že pořád jsem jako nebyla úplně jako ve stopce, že pořád ta televize se točila, i když divadlo se samozřejmě muselo zastavit, v divadle jsme ale mohli ještě za nějakých přísných podmínek zkoušet. Ale taky jsem do toho byla nemocná, takže to bylo takový jako divoký, že se to zkoušení protáhlo na dlouhou dobu. A hlavně mě to přišlo takový strašně, taková marnost, takový depresivní, že nevidíte to světlo na konci tunelu, že nemáte ten termín té premiéry, že nemáte k čemu jako směřovat, tak jako, jak kdyby se člověku až jako nechtělo vlastně vnitřně. Do toho prázdního sálu, potom jsme hráli pro pár tady zaměstnanců a tak to bylo hrozně, hrozně zvláštní. V televizi jsme nadále točili za přísných opatření, potom se to i tam na chviličku jako tak přerušilo a potom právě přišla nabídka na Tvoje tvář má známý hlas jako na tu teď poslední epizodu řadu, co se točila a já ačkoliv jsem před lety, když jsem tam byla v té první, tak jsem říkala, že už bych do toho nikdy nešla, tak teď jsem to jako rychle zvážila a uvědomila jsem si, že to je něco, co by mi mohlo pomoct jako mě vytrhnout z té zvláštní jako letargie a dát mi znovu nějaký řád, který jsem jako postrádala. Takový to, že opravdu směřujete k nějakému jako úkolu, k nějakému cíli a že se to opravdu, že to jako proběhne, i když to byly fakt velký jako přísné opatření kolem. A nebylo to úplně jednoduché, ale byla jsem ráda, že jsem do toho znovu šla, byť už jsem původně nechtěla. No, chtěl jsem se zeptat, jaká potom byla ta první zkušenost, ten první návrat zase do zaplněného sálu? Jako já jsem měla hodně smíšené pocity, protože jsem si z části uvědomovala i to,
že mi do nějaké míry jsem si jako zvykla najednou na to, že nejsem před těma lidma, že nejdu na to představení. A byla to fakt směs různých pocitů, jakože i obav. A, no, ale potom, když už člověk stál na tom jevišti a viděl ty lidi v hledišti, tak musím říct, že to byla taková hodně zvláštní jako euforie, vzájemná, myslím. No, já jsem to tak aspoň teda pociťovala. Jsem měla pocit, že euforii mají i ti lidi i jako z toho dlouhodobého nedostatku a i my, že konečně máme pro koho a že je nějaká zpětná vazba. Byť teda s těmi respirátory si myslím, že i pro nás těžký, že nevidíme úplně, jak ty lidi vlastně reagují, pokud se neprojeví zvukově, což mám pocit, že ty respirátory ty lidi taky někdy trošku jako utlumí nebo brzdí v té reakci. Takže je to trošku zvláštní, ale pořád je to perfektní, že je varianta, jako, jak se takhle potkat. Co říkáte třeba na online přenosy divadelních her a tak, protože v té době covidu vznikly takové služby různé, jako třeba ten Dramox, kde přenáší vlastně přenosy divadelních her. Myslíte si, že tady ty věci můžou přežít i když už je živé divadlo, nebo že to byla jenom taková náhražka, kterou teď to živé divadlo zase převálcuje? Já jako chápu to, že ta situace byla dost jako nečekaná, nestandardní a že na to různí lidé nebo nějaké platformy jako zareagovali. Ale já úplně osobně jako nejsem příznivcem. Chápu, že pro někoho to je řešení, ať už pro interpreta, nebo i pro toho diváka nebo posluchače, ale pro mě pořád divadlo je prostě, má být jako živý, má to být živý kontakt. Je to divadlo, prostě to je úplně něco, jako to je něco jiného než film, než televize. A tak by to mělo jako zůstat, takže jako je to fajn, že to takhle okrajově jako mohlo vzniknout, určitě to chápu, že to pomohlo třeba někomu, ale já úplně velkým zastáncem nejsem. Ani jsem neměla jako chuť moc se angažovat v něčem takovém. Teď asi to nejaktuálnější tady v Městském divadle, kde nahráváme rozhovor, a to Pretty Woman. Jak se hraje taková role, kterou vlastně většina naší populace notoricky zná z filmu, který reprízují každou chvíli? Je to tlak na stvárňování takové postavy? No, tak jako já samozřejmě spolu s mými kolegy určitě doufám v to, že jako lidi nejdou do divadla s tím, aby srovnávali, jako jestli je tady Holišová nebo Janotová nebo Navrátilová stejná jako, nebo dost podobná jako Julia Roberts. Prostě Julia Roberts je jedna a jako my děláme něco na motivy tohoto příběhu, že jo? Snažíme se samozřejmě tam dodržet nějaký takový ty highlighty, takový to, co ty lidi mají strašně rádi, ty hlášky různý nebo ty situace, tak to tam je samozřejmě, ale jinak je to prostě naše pojetí. Určitě je to svým způsobem nějak jako zavazující, už tím, že to bylo jako úspěšný film v rámci nějak svého žánru, tak samozřejmě, že si přejete, aby to taky jako bylo úspěšný a aby ty lidi byli spokojení a aby neodcházeli jako rozčarovaní nebo zklamaní, ale vlastně se, já to teda klepu, že se to jako asi nějak povedlo, protože máme vyprodáno a přidáváme představení a je to jako perfektní. Myslím si, že to je hezky jako i napsané, že to má příjemný humor, chytrý, že je to love story, máte zaručený ten happy end, který se v dnešní době jako všem dost asi líbí a hodí v té zvláštní době. Takže je to podle mě taková jako milá, příjemná věc a jsme strašně rádi, že jako divácky taková odezva krásná. A je to v něčem, no asi určitě je to v něčem jiné než ten film, ale když ten film třeba někdo zná na vzpomnění, bude i tak překvapený na té hře? No, tak jsou tam samozřejmě, některé situace jsou jiné, jako třeba, že tu Vivien ředitel hotelu neučí stolovat, ale učí ji místo toho tančit, protože asi by to nebylo úplně tak jako jevištně atraktivní, jako to stolování.
nicméně svině klouzavý tam jsou taky samozřejmě stolovací, ale takže některé situace jsou odlišné, je tam perfektní nebo krásná, teda za mě hrozně fajn muzika, kterou napsal Bryan Adams, taková poproková, taková bych řekla až jako nemuzikálová, takže je tam spousta jako novinek a samozřejmě i to divadelní pojetí, to se nedá udělat stejně jako ve filmu, takže určitě ten divák bude překvapován, ale zároveň je vidět, že ty lidi čekají na některé ty hlášky, nebo jak jsou nadšení, že tam ty hlášky jako zazní, tak to je takový jako milý. Vlastně v rolích té ústřední dvojice vás alternuje celkem 5 herců. A mě by zajímalo, jak se to zkouší. Jestli máte třeba dvojice, které to zkouší spolu, nebo každý s každým, nebo jak na to? No je to jako náročnější, je to každý s každým, protože potom v tom provozu vám nikdo nezaručí, jako, že se budete pravidelně, to nelze, abychom se pravidelně potkávali jako se stejným kolegou. Už to, že jsme tři holky a dva kluci, tak to nejde. A samozřejmě taky jsou představení na činoherní scéně proti tomu, když hrajeme Pretty Woman, anebo každý máme i třeba nějaké ještě jiné svoje povinnosti, nebo někdy prostě člověk nemocný, takže opravdu musíme všichni se všema. Takže je to, samozřejmě každý má nějaké odchylky svoje, nějaké niance, které dělá jako jinak, ale takové to gro, abyste mohl dobře partneřit s tím druhým, tak se musí dodržovat plus, minus, jako stejně, no. Takže ta Vivien vaše a Vivien třeba Svetlany Janotové, tak právě to, o čem jste teď mluvila, jestli do toho můžete dát vlastně do té role něco ze sebe, nebo jestli jedete striktně podle těch přísných, ne, přísných podle stejných režijních pokynů. Tak máme stejný text, máme stejné aranžma, to znamená stejný pohyb po tom jevišti, ale samozřejmě každá jsme jiná a každá do toho vnášíme lehce samu sebe, to je samozřejmě, to bez toho asi nejde. Takže máme nějaké odchylky, ale je to o tom, aby jsme jako to nebylo nějak výrazně jiné, aby jsme nezaskočili toho partnera. I když myslím, že naši partneři tady jevištní jsou zkušení hráči, takže možná by to naopak ocenili, že jako bude nějaká změna příjemná. Ale samozřejmě, že jsme každá jako trochu jiná, jako vizuálně, tak i svým nějakým humorem nebo čímkoliv prostě. Nedávno jsem byl na Spamalotu, konečně. A říkám si, tam už ta improvizace musela být víc, protože tam jde vidět, že si to hrozně užíváte a že vás to baví. A říkám si, že tam asi je to hodně z vás. No, tak Spamalot patří k mým jako tady velkým oblíbencům. To mám strašně, strašně ráda. Mám spoustu přátel, kteří na tom už byli opakovaně prostě 8x klidně, prostě úplně to zbožňujou. To myslím představení, které jako hrajeme rádi i my, herci, a i to mají rádi diváci, že to je tak jako... Ne, myslím si, že ne úplně u každého představení tohle člověk může říct. Tady se to hezky sešlo a vlastně tam ten náš v tuhle chvíli už jako stěžejní výstup můj nebo náš, tak ten vlastně vznikl opravdu jako improvizace, protože ta jezerní dáma nebo ta diva, ta píseň se jmenuje Lament divy, která prostě zpívá o tom, jak je zavřená v šatně a jak ji nechtějí pustit, jak ji nechtějí pustit a dát ten prostor na to jevišti. Tak to všechno mělo být v té písni, ale vlastně najednou se stala věc, že opravdu pan režisér potřeboval udělat nějakou velkou přestavbu a potřeboval na jevišti a potřeboval, aby se nějak vyplnil nějaký jako časový prostor, aby takzvaně jako jsme trošku zabavili diváka a říká, prostě půjdeš takhle tím hledištěm a něco zanadávej, prostě každá si tam řekněte, co chcete. No a tak každá jsme si to z té alternace jako pojala po svým a samozřejmě se to začalo tak jako nabalovat a teď už je z toho takový docela velký výstup, ale zase samozřejmě víme, že to nesmíme jako úplně přehnat a na úkor jako ostatních, ale je to vlastně hrozně oblíbená moje část a opravdu vznikla jako naprostá improvizace a každá si tam říkáme, co chceme, úplně každá to máme jinak. Je těžší lidi rozesmát nebo dojmout na pódiu? No, tak
Těžko říct, protože ten smích, když je rozesmějete, tak je slyšíte. Když je dojmete, tak to neslyšíte, maximálně máte nějaký jako pocit, ale jak se říká u divadla, že ty pocity jsou vždycky subjektivní, že to nemůžete brát úplně vážně, že máte kolikrát pocit, že dneska to bylo perfektní a přitom ta odezva třeba taková není, anebo naopak máte pocit, že jste byl úplně mizerný a všichni jsou nadšení, tak... Takže ty subjektivní pocity asi úplně nejsou důležitý, ale možná rozesmát si myslím, že je docela těžký, aby to nebylo jako podbízivý a za každou cenu, aby to byl nějaký jako chytrý humor, tak si myslím, že asi to je těžší. Vzpomenete si, jaký byl první muzikál, jaký jste hrál? Myslím si, že první muzikál byl Zpívání v dešti v Brně v Národním divadle ve Zpěvohře, kde vlastně na to vyhlásili konkurs, protože neměli v souboru nikoho jako muzikálově nějak jako zdatného a možná věkově a typově, ale pravda, já jsem teda taky nebyla nijak muzikálově zdatná, já jsem studovala činohru a jenom jsem vždycky ráda zpívala, takže jsem to šla prostě zkusit a asi to bylo ve správnou chvíli na správném místě, že to vyšlo. Takže to bylo Zpívání v dešti a potom už se tam nabalovaly nějaké další a další věci a už jsem z toho tak nějak jako nevyšla. A měla jste třeba už za studií najmu nějakou roli, po které jste toužila nebo kterou jste si říkala, že to bych si jednou zahrála a co se vám třeba splnilo? Já asi nejsem úplně tady ten typ, který má nějaké vysněné role nebo vysněné jako vysněná díla, ve kterých bych chtěl jako nějak působit. Já to tak nechávám nějak jako plynout a jako je pro mě důležitý, když někdo má pocit, že ve mně vidí něco, co bych mohla jako, že bych mohla zrovna já stvárnit nějakou roli. Tak mě to vlastně, pro mě jsou to vždycky takové jako výzvy. Samozřejmě, že jsou jako věci, které mám radši, se kterými nějak jako víc sympatizuju, což když jste v angažmá, tak si nevybíráte, že jo, v čem budete hrát, to vám je jako přiděleno. Já jsem byla léta taky na volné noze, kde mi to vyhovovalo, že jsem si mohla jakoby vybírat to, co jako chci nebo nechci dělat. A možná jedna z věcí, jako kterou jsem měla hodně ráda, byla Funny Girl, kterou jsem znala jako film. A to jsem byla jako hodně potěšená z toho, že jsem si to potom mohla jako zahrát i na divadle. Nebo vlastně jedna z prvních věcí tady v Městském divadle, tak byly Čarodějky z Istviku, který jsem úplně milovala. Tak je mám ráda i jako film, ale neměla jsem nikdy takový nějaký vytoužený role. Dočetla jsem se, nevím, jestli správně, protože člověk se dočte spoustu věcí, že jste na střední byla v Boskovicích, na byla, Bráku. Ano. Já jsem rodák z Boskovic, tak jsem se chtěl zeptat, jak se vám tam líbilo, jaký máte vzpomínky na Boskovice? Boskovice, no, jako dívejte, já jsem bydlela v Brně, já jsem nebydlela v Boskovicích na intru, takže já jsem každý den dojížděla, takže vzpomínky na Boskovice jsou takový, že jsem vstávala ráno v 5 a potom jsem věčně dobíhala na autobus vždycky na poslední chvíli. Co bylo perfektní, že v zimě zejména často autobus měl zpoždění, takže jsme pak třeba nemuseli jít na první hodinu, takže to byly plusy a taky jsem teda díky tomu nemohla chodit třeba do tanečních, protože taneční byly v Boskovicích a to asi bych přijížděla domů potom někdy v noci, takže jsem prostě nechodila do tanečních. Takže to byly takové jako praktické věci. Ale jinak, jako Boskovice, ta škola byla perfektní, na to strašně ráda vzpomínám. Tam jsem vlastně i začala s muzikou, protože tam se hodně věnovalo muzice, výtvarce, pohybu, tělocviku. A byla tam školní kapela, kde jsem začala vlastně zpívat ve folkové školní kapele Folkáč, kterou vedla jedna paní profesorka tam na škole a to byla úplně báječná a to byla skvělá parta, na to se nedá zapomenout. A Boskovice jako takový jako město taky jsem měla ráda, hezký, jako, i když jsem tam nestrávila možná tolik času jako moji spolužáci, kteří tam bydleli na intru a tak tam měli spoustu volného času. Já zase tolik ne, ale jako vzpomínám na Boskovice ráda. Říkáte folková kapela, nespívala jste i v nějaké metalové kapele? Jo, v metalové kapele jsem taky zpívala. A to byla taková jako věc náhody, kdy můj tatínek prostě říkal, mi bylo kolik, já nevím, 17 asi.
A říkal, ty furt chceš zpívat někde v nějaké jakože kapele, nebo to tak naše kolegyně ze Zušky je klávesistka v metalové kapele a hledají prostě nějakou zpěvačku. No. Tak jsem to zkusila, tak jsem s nima asi rok a půl nebo dva roky, nevím už, jak to bylo dlouho, tak jsem s nima zpívala. A taky to bylo jako hrozně hezký období, že člověk měl takový různý předsudky, jakože metal a to budou divní lidi a to bude takový temný a tak. A bylo to úplně v pohodě, byli všichni strašně zlatí a taky to bylo jako hezký období a samozřejmě velký zážitky, když jsem třeba jsme zpívali někde na festiáku o 6:30 ráno. To už se mi od té doby nepoštěstilo. Doufám, že se mi nepoštěstí. Ale byla to hrozně fajn parta. Já jsem jako zpívala takovým tím jemným hlasem. Jo? Tam byl takový ten zpěvák, který jako měl ten metalový, takový ten správný tvrdý metalový, jak se to řekne, feel nějaký. A já jsem byla jako za tu křehkou tam tenkrát. No. Máte k tomu blízko k té tvrdší hudbě, jakože slyšíme někdy v vašem podání třeba nějaký hard rockový muzikál? To nevím, ale jako já mám ráda rockovou muziku, já mám ráda vlastně jako všechny žánry, jako úplně třeba nechci zpívat dechovku, to ne, ale jako já jsem vyrostla v prostředí spíš klasické muziky, kdy maminka byla solistka ve zpěvohře, a tatínek byl dirigentem v opeře a v baletu, takže já jsem byla spíš v obležení tady té klasiky. Potom na škole jsem byla ve folkové kapele, byla jsem v metalové kapele. Mám ráda pop, mám ráda rock, mám ráda jazz, mám ráda muzikál, mám ráda lidovky, mám ráda cymbálovou muziku. Takže jako takovou všeho chuť mám nejradši, od každého něco. A i tu tvrdší muziku jako... Jo, jako možná jsem spíš, kdybych si měla vybrat, jako jestli rock nebo pop, tak asi rock radši. Jo. A tady tohle, že máte ráda v podstatě všechny žánry nebo většinu žánrů, je to jeden z důvodů, proč zpíváte s Big Bandem třeba? Že tam je to rozpětí? No on, jako běžně Big Bandy nemývají takovýhle rozpětí, ale mě právě na tomhle, na New Time Orchestra, brněnským Big Bandu, mě zaujalo to, že oni přišli za mnou s tím, že chtějí dělat právě to žánrové jako rozpětí široké a že se jim líbí, že moje žánrové, nebo že moje rozpětí je žánrově široké. A takže bychom to jako mohli spojit a to mě teda baví. Byť je to náročný, protože když máte hodinu a půl koncert, kde to táhnete víceméně vlastně sám, jo, někdy je tam nějaká orchestrálka samozřejmě zařazená taky jako v programu, ale jinak jako interpret jsem tam sama, jo, někdy se mnou zpívá ještě jeden kolega, nějaký duet, ale vlastně jinak jsem na to sama. A to žánrové rozpětí je i náročné jako hlasově, nebo aspoň teda pro mě, jo, že zpíváte jazzovou skladbu, pak rockovou, pak jednu jako vyřváváte, pak potřebujete jemně zaspívat. Je to, a každý ten žánr vyžaduje trošku jinou práci s tím hlasem nebo jinou techniku. A do toho ještě za váma hučí ten 18členný jako Big Band, který má strašnou sílu, takže se nesmíte vyřvat, aby vám ten hlas vydržel na tu hodinu a půl. A taky, že máte další den představení a musíte prostě vlastně pořád fungovat. Tak je to náročný, ale zároveň je to strašný adrenalin a baví mě to moc. Jsem za to jako ráda, že jsem tohle mohla zažít. A uvidíme vás někde teď v listopadu, v prosinci? No, my teď doháníme různý termíny koncertů máme, který, ale nevím, některý možná ještě nejsou prodaný, když tak koukněte samozřejmě, jak na Facebook nebo na Instagram, New Time Orchestra nebo na můj, určitě tam ty informace budou. Doháníme ty termíny, které byly zrušeny právě v době covidu. Takže stejně tak i v divadle. Myslím, že jsme na tom všichni umělci asi teď podobně, že se hraje a koncertuje ve velkém. A kromě teda Pretty Woman, kromě kapely, co ještě teď chystáte dál? V čem vás uvidíme? Na čem pracujete? No, tak já pracuju na svém životě. Na to, abych jako měla takový jako vyváženější, aby to bylo tak nějak víc jako v pohodě. Ne, že by to nebylo v pohodě, ale jako takový klid, aby člověk měl trošku víc a aby měl čas na takový ty běžný a normální věci, na ten normální život. A taky, aby člověk fakt dělal, aby nedělal takový kompromisy pořád, i co se týká té práce, aby opravdu dělal věci, které mu dávají smysl s lidma, které mu dávají smysl.
No a vlastně teď ještě dotáčíme na Slovensku film hlavně Vela lásky, nebo hlavně hodně lásky, což je taková nějaká romanticko-rodinná komedie, kde hraju s Ondrou Sokolem, hrajeme manželský pár, takový jako, nemáme hlavní role, ale o to jsou ty role výraznější. Jako i když jsou malé, tak mají takový jako hezký, výrazný, taková bláznivá rodinka, výrazný prostor. A tady ten film bude mít premiéru příští rok, nebo by měl mít příští rok premiéru v kinech a potom by na to měl navázat nějaká taková, měla by na to navázat televizní minisérie, kde ty naše postavy by měly být rozepsány a měly by dostat nějaký větší prostor. Takže na to se moc těším, protože Ondra je jako úplně samozřejmě báječný parťák a jsou to pro mě velký zkušenosti. Já jsem ráda, že mám příležitost si zahrát před kamerou taky charakterově něco úplně jiného, než to, co hraju dlouhodobě v seriálu Ulice třeba. No, chystáme samozřejmě další hraní s Newtem Orchestra. Taky v listopadu, 13. listopadu, budu v Brně účastna křtu knihy Až na ten konec dobrý, se jmenuje ta kniha, napsali stand-up komik Pavel Tomeš, kamarád, tak na to se moc těším, protože jsem knížku už četla, samozřejmě, jinak bych nemohla jít křtít, a tak na to se těším. To bude asi jako hezký večer. No, teď vlastně nás asi taky budou čekat Potměšilý host a pardon, taky nás budou čekat určitě další koncerty s partou kolem Petra Maláska a Michala Pekárka, večery Petra Hapka a jeho Potměšilý hosté, to jsou koncerty šanzonové, které už taky zpíváme nebo hrajeme delší dobu. A teď doháníme i s tímhle programem různé resty, různé zrušené termíny. No, potom dál pokračuju samozřejmě v natáčení seriálu Ulice. A na konec rozhovoru se vždycky obracíme do Brna, protože jsme časopiskem v Brně. A tak se obvykle ptám, kam v Brně. Kdybych neznal Brno a přijel bych sem na víkend, kam byste mě poslala? Kam bych vás poslala? Takhle, za mě Brno za poslední roky strašně jako vzkvetlo. Strašně často mám pocit, když jsem v ulicích Brna, takový pocit, který znám, nebo dřív jsem ho znala jenom ze zahraničí. Takový ty bystra, ty skupinky těch lidí po ulicích, jako hrozně příjemně to žije, hezký obchody, různí jako různí návrháři, nebo takový, mám pocit, že dostali v tom centru Brna prostor zajímavý, jako zajímavý podniky, zajímavý lidi. To mě strašně baví, takže podle mě vůbec, jako když přijedete a půjdete do centra, tak jako si musíte zákonitě něco vybrat. A vlastně v tom prvním covidu jsem měla takovou příležitost nečekanou, vzniklo to jako humor nejdřív, že jsem říkala, no tak jsou otevřeny ty květinářství, tak konečně ta příležitost, že si teda já můžu začít vázat ty kytky, tak si někde udělám květinářství. No a nakonec z toho humoru fakt jsme s kamarádkou dostali prostor v Piváriu v Brněnském na Dvořákové ulici a tam jsme udělali projekt, pošli kluka na pivo, vrátí se ti s kytkou a chlapi, když se prostě šli pro pivo, ať už sebou jako domů, nebo si dali do kelímku, protože to tenkrát jinak nešlo, tak k tomu třeba měli příležitost koupit ještě svoji milé, nebo svoji mamince, nebo komukoliv prostě takovou malou kytku do kornoutu. A tak to bylo hrozně fajn, tady ten projekt už jsme ukončili, protože samozřejmě už máme jiné zase pracovní povinnosti, ale bylo to hrozně zvláštní, hezký období. A takže zrovna tady do tohohle pivária určitě bych pozvala toho, kdo má rád dobrý pivo, protože tam se čepujou různý kraftový pivovary, především samozřejmě ty brněnský. A teď nevím, jestli můžu říkat i tady značky, to bychom neměli, že? Ať neděláme reklamy. Jo? Tak samozřejmě brněnský pivovary Lucky Bastard a Moravia.
No, anebo kousek opodál, tam jsou samý dobrý podniky, tam je Just Wine, že jo, tak tam za Dantem si zajít na nějaký vynikající jako víno nebo nějaký dobrutky, co on tam má, to mám strašně ráda. A nebo potom, kam já vždycky mířím, tak je květinářství mojí kamarádky, která je už teď ani nevím, kolikátý rok přesunutá se svým květinářstvím na Údolní a tam jsou prostě krásný interiérový doplňky z Francie, který ona osobně tam vždycky jede nakoupit a nebo dělá nádherný kytky. No, je těch míst spoustu, ale myslím si, že každý si přijde na svý, když vyrazí do centra. A úplně na závěr taková možná trošku zvláštní otázka. Ale když jsme se bavili o těch hudebních žánrech a teď jsme se bavili o Brnu, tak kdyby Brno bylo hudební žánr, jaký by bylo a proč? Fíha, máte dobrou otázku teda, tak nad tím jsem se nikdy nezamýšlela. Jaký by byl hudební žánr? No, já bych to asi jako nekategorizovala do nějakého jako jednoho. Mě právě na tom Brně baví to, že je takový multižánrový, že jako se ničemu jako nebrání a že je takový dost jako otevřený všemu, mi přijde. Takže právě to mě na tom Brnu taky baví, že já jsem se svýho času cítila strašně jako komfortně v Praze, která byla taková jako anonymní, obrovská, ale najednou nikdo si vás tam tolik nevšímal, takže máte pocit, jako, že víc soukromí. Ale najednou jsem se do toho Brna začala strašně ráda vracet a je mi tady dobře a mám pocit, že tady je právě tak jako od každého něco a je to fajn. Tak já vám moc děkuji za rozhovor a přejeme celá redakce, ať se vám všechno daří a ať divadla zůstanou otevřená a ať se vám dobře zpívá. Díky. Já taky děkuju a můžu ještě něco dodat? Určitě. Teď, aby to nevypadalo, já jsem vlastně mluvila o tom, že bych všechny zvala do různých tady hospod lidi a do květinářství, tak samozřejmě jako primárně je zvu za kulturou, takže určitě, kdo přijede do Brna, tak bych ho rozhodně poslala do Městského divadla Brno, ale i do různých jiných divadel, která tady máme, anebo na nějaký fajn koncert. A potom samozřejmě tady do těch dobrých hospůdek, barů, bister a všeho ostatního.